V Litoměřicích začne v sobotu netradiční výstava na stromech. Osvětová akce na podporu odpovědné spotřeby upozorňuje na souvislosti mezi výrobou a naším nákupním chováním. Přesně v duchu fair trade, tedy spravedlivého obchodu, který město Litoměřice jako tuzemský průkopník už několik let aktivně podporuje. Letos se téma výstavy zaměřuje na podmínky zpracování kůže a výroby obuvi s podtitulem Poznej své boty. Od 1. do 8. října proběhne v Jiráskových sadech u dětského dopravního hřiště výstava na stromech na téma Poznej své boty. Jedná se o celorepublikový happening, kde ve všech oblíbených parcích po celé České republice bude vyvěšena plakátová výstava. Ráda bych vás tímto pozvala na doprovodný program, který proběhne 7. 10. od 14 do 15 hodin pro družinky a od 15 do 16 hodin pro veřejnost a budou se vysílat tematické dokumenty. Výstava Poznej své boty je uspořádána v průběhu týdne důstojné práce. Na 15 plakátech s fotografiemi od mezinárodně oceňovaného bangladejského fotografa Akaše se dozvíte, co vše se skrývá za zpracováním kůže pro náš trh či výrobou bot. Více se o výstavě i celé problematice dozvíte na www.výstavanastromech.cz.